No. Ale co to? To je. Já jsem se nedostala k dárky. Protože jsem šla do důchodu. Jak to, že jsi šla do důchodu? Protože jsem mi to už nebavila, tady líta jsem a tam nějaký, jako nevím, vytáhl se sebama a zkuste dárku a budu dělat tady s dětma. Dětma, bez dětí. Ale teď to je povinná. To je úplně opravda. A co já jsem chtěla své dárky. Já jsem si tento rok přála. Jsem si dochála motorku. Já jsem si přála motorku. Takovou tu Harleyku velikou, černou. A ty jsi mi ji nepřijel. No, kdybych se to tu neměl brát praktizovala. Normálně, ne? Ty máš přešunuté, jo? Tak to normálně vysvětlíš, ne? No nevysvětlím, ty vole. Já na to vydělávám poctivě. A kde? Bravo, zmrzlinu v tuhle. Kde? V létě? V létě bravo, zmrzlinu. A proč ne v zimě? A protože si měsíc lidi nekupujou. Chápeš? Přesně mě s tím způsobem. Tak. Tady jsem to. Tvrdá standardky. Prostě se vydělával, bude to švanda. Ty vole, já fakt měl, že to, ne, já říkám zedníka, na podzim dělám elektrikáře, tak je prodávám zmrzlinu a v zimě nosím dělackou dárky, jo. Také to mám dělat, také to už dělám snad 200 let, to už mě to nebaví. Jo, Ne, to prosím. No, podle toho, jestli tady jsi sama, že jenom ty, tak si jenom ty. Tak jsem to. Čau, gráčku, co pa je? Já jsem nedostal dárky. Já jsem si to přál Lego a tu postelku. Jo, Lego, postelku. No, a ty jsi nepřevezl. Už by taky nedělal na nosy. Protože jsi sám to ani dárky dětem nosíš. Jo, ale teď už ne. Proč ne? Jsem šel do důchodu. A proč jsi šel do důchodu? Protože jsem starý dědek. A to ty byl vždycky. No. Ty to fakt promiň. Ale ty jsi byla fakt vždycky. Je Mílo? To vždycky se vypadalo takhle, jak si tě nepamatuje. Jo, to ono to mě říkat, ty nemohl jsem.